ty zase se koukáš na ty siliton skloky, prosím tebe. No a konec, já bych to doporučila všem. Ahoj, já jsem Robert. Ahoj. Víte, dříve jsem se věnoval herectví, ale jelikož jsem nechtěl být chudej, tak jsem začal točit na YouTube. Ahoj, já jsem Zdeněk. Ahoj, já jsem Zdeněk. Nevím proč, ale všichni se mi smějou, že jsem obluda. Ahoj, já jsem Vojta. Ahoj, Vojta. Vím, že je to docela drsný takhle na začátek, ale sleduju fyziu. Dobrý den, jsem Jakub. Ahoj, Jakube. A jsem ze Slovenska. Ahoj, já jsem Denis. Mám pocit, že mě nikdo neposlouchá. Ahoj, já jsem Aďa. Ahoj, a baví mě matika. Ahoj, já jsem Adela. Ahoj, až štve mě, že v těchto šatech má Robert větší prsa než já. Ahoj, jsem Natej. Ahoj, Natavo. Byla jsem na Tary Campu, protože mám hodně peněz. Ahoj, já jsem Honza. Čau. Píšu si s Ondrou Vočkem. Cože? Nepíšu. Ahoj, já jsem Aja. Ahoj, Ajo. Už to syčí, už to syčí. Ahoj, já jsem Erik. Ahoj, Eriku. Sleduju Ondy Mikulu. Jeho pranky jsou fakt nejlepší. Ne, já nechci, nechci, tohle video chci hrát. Já jsem tady hlavní postava, nejdýl v tom duchu.